Na základě čeho byste tu vládu chtěl odvolat? Na základě článku 62. V okamžiku, kdy bude dlouhodobě proti vládě a premiérovi protestovat 60% občanů, tak je to dostatečné. Zapomínáme na historii. Před 10 lety tady byla vláda, která měla 118 poslanců v poslanecké sněmovně, kteří podporovali. Místo toho nastoupila vláda úřednická, popravdě řečeno prezidentská, a byly předčasné volby. Tento vývoj očekávám.